Proč to se mraví, nebo tak nějak, že to... Nazdar, bazar. Po krutých 36 minutách jsme na vrcholu. Jako... slabý, je to slabý. Čekal jsem to daleko horší. Ale... Já se vás vyfotím, kluci. Tak tady jsem doma. Aspoň, že ten výhled stojí trochu za to. Já tím takhle. A jsme v mraku. Jsme vysoko jak cip. A tady jsme na vrcholu. Rozhledna. Jo, abyste mi věřili, jo.